Hej, čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter. Máme tady další video a tentokrát mám pro vás takový nový formát. To v tom způsobu, že nebudu v tom stylu, že v tom videu nebudu mluvit, ale máte tam jenom stříhání s holením a v pozadí taková jakože pěkná písnička. Tak mi můžete dát dolů do komentářů potom vědět, jestli takhle ano nebo ne. Mně to přijde takový možná víc záživnější, než když tam do toho kecám. Každopádně ještě než začnu si to kecání vyberu teďka, protože spousta z vás mi píše, jestli bych je nemohl ostříhat, anebo jestli, že by ode mě chtěli školení. A k tomu bych se teďka rád vyjádřil. Vzhledem k tomu, že moje hlava je pořád... Jo? Pořád se léčím prostě teďka s latentní tetany. Kdo to zná, tak mu to nemusím vysvětlovat. Každopádně z tohohle toho důvodu jsem se rozhodl, protože každý, kdo by ode mě chtěl ostříhat, to bohužel musí počkat. Každopádně každý, kdo by ode mě chtěl školení na stříhání, nebo po případě nějaký focení, nějaký profilový fotky atd., tak mi můžete dát vědět. Do té doby, než se hodím úplně do Richtigu, tak to dám za super zlevněnou cenu. Normálně moje školení individuální jeden na jednoho začíná na 15 000 korunách za den. To jsem schopnej teďka prostě rapidně zlevnit, záleží samozřejmě zase na domluvě, jo, prostě jak daleko za váma musím jet. Samozřejmě jediná podmínka je tam pořád ta, že se musíte sehnat modely na stříhání, to je celý. A proč tato ta zvýhodněná cena? Je to jenom díky tomu, že kdybych za váma přijel a dostal jsem tam prostě tetanický záchvat, což si myslím, že se jako nestane, ale kdyby náhodou, tak prostě já nejsem schopný garantovat, že tam s váma vydržím stříhat prostě celý den. Jo. A z tohohle toho důvodu, samozřejmě pokud by se něco takového jako přihodilo, tak pokud tam ostříháme prostě půl dne, tak si vezmu 50% z částky, pokud nebudem schopni tam ostříhat nic, nebo tam ostříháme čtvrt dne, tak to prostě budete mít zadarmo a prostě takováhle hold situace. Jo. Musím se k tomu nějakým způsobem teďka přizpůsobit do té doby, než se to uzdraví. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Každopádně pro ty, kteří na tom chtějí ušetřit, tohle je úplně ideální doba. Nebo potom samozřejmě pro ty, kteří chtějí natočit jejich barbershop, udělat tam nějaký rozhovor, nějakým způsobem ten barbershop odprezentovat atd. To už je samozřejmě za úplně normální částku, proto jsem schopný sfouknout naprosto bez problému. S tou cenou je to potom individuální. Teďka se můžete podívat konečně na video, kde stříháme pořádný vousy. Slíbil jsem vám, že vám přivedu Máru. Máru jsem přived a můžete se teďka podívat na to, jak to Márovi sluší. Jdeme rovnou na to. Sehej!
Tak a to by bylo všechno k tomuhle tomu videu. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, budu hrozně rád, když mi tady k tomu dáte nějaký feedback, napíšete mi ano, dobrý, nebo ne, špatný, nebo mi tady dáte like, nebo prostě něco. Nechám to na vás, mám z toho vždycky hroznou radost. A jak už jsem říkal, kdo by ode mě chtěl školení, dejte mi vědět na můj Instagram six.litre, určitě se můžeme domluvit. A to je všechno. Díky moc a zatím ahoj. Si!